Tak, zipová příprava. Nějakou slavnostní zipovou. Zipová příprava. Zipo, to je čurák, komentuj to ne. To je jasný, to zipy. A jeden zipe. Jo, to je hrozný. Ale jedna. A pojď zipe. Takže dáš velkou, mě to vyrazí zuby. Prdele! To rozumím. Nech mě pej. Nech mě na pokoji. Viděl jsi to? Nazdar, to se vám vysel zrak všem, vole. Na 2, na 3, na 3. Dobře, na 3. Kanon! Jsi měl kolik? Kolik že jsi to měl, prosím tě, kanon? Veď co? Kolik že jsi to měl? 8? 8? Ty vole, strejda zip, ten tady se vycel zrak. Ty vole, 3? No, tak já už asi neprodám. Ty jsi skončil, no. No, tím jsem teprve začal. To je dobrý přípravou tady, to je... Přesně? Dobrá příprava. Cože, Anka to opustila. Uj. Můžu dělat rozhodčí, kolik jsem teda měl? 3, jo? Můžu dělat rozhodčí? Jo? Tak to budou 4, to budou 4. Jo! To jsou jasný 4 už. Já vím. Ještě by to chtělo přidat. No. To už ti někdo dal? Zip. Tenhle zmrt. Ty jo! Jo! Hanko, ty jsi ale taky vytřela zrak všem těmhle těm, jako. Jako my, jako, Hanko, plácí to si píš. Tyhle jste jí vytřeli zrak. Ne, zipem mazej tamhle na to. Ne. Děkuji, já mám být zase první. Ty tam jdeš?